Dragon Wolf, huh? No, tak tu někde mám svůj batoh, vole. Taková hruda, vole. Lidi, je to v piši, balíme to. Jsme to dáli. No, teď nastanu, vole, tak 10 saků sněhu, vole, líco se úplně zasněže, ne? Cepiny, vole, ani nevím, kde to vůbec jsou. A je to v prdeli. První letní den.